Ale vítejte u mého dalšího komentovaného videa, nebo chcete-li Let's Play ze hry Skyrim, ano. Slyšíte můj hlas, Xarzesek, a vás tu vítám opět u svého dalšího dílu Let's Play ze hry Skyrim z chladného, ledového a vůbec ne hezkého světa Skyrimu. Ještě jednou Skyrim, už tebe přeskyramováno, nebo jak bych to řekl. Tak já vás to ještě jednou opět vítám a půjdu pokračovat ve hře, kdy jsem minule skončil, kouknu jen tak do inventáře, jestli všechno sedí. Ale jo, sedí, oblečení, amulety, trpasící štít, OK. Tak jo, tak kam se dneska podíváme? Čau chudáku. Odpust, prosím tě, no to si pěš, že mi stojíš v cestě, příteli. Minule jsme byli tady, zabil jsem hnusného banditu, Jungalova Mohila, ne, Ingalova Mohila. Tak jo, tak já se kouknu, porozhlédnu tady po tomto severu, po okolí tohoto krásného kraje. Když já let a zimu mám rád, hlavně když takový tropy jsou u nás, tak určitě se vám ten let's play líbí. A na začátku bych chtěl úplně říct důležitou věc. Byl bych moc rád, kdyby se aspoň u každého mého videa aspoň objevilo asi 8 až 10 lajků, abych viděl, jestli se na to koukáte. U tohohle videa, u Skyrimu, doufám, že aspoň taky bude těch 8-10 lajků. Tak já vám taky, jestli se na to koukáte a líbí se vám to, tak mi ty lajky dejte. Nebo mi klidně napište co a jak, byl bych moc rád. Mám docela hodně odběratelů, hodně no. 238, 239. To je super, za chvilku bude mít 240, těším se na 250, tak... Ale slípka. Vajíčko? Vajíčko? Co si ty? A jo, bouřlivý hávy, tady máme ještě rebely. Já si stále ptáte, proč jsem ještě se nepustil do dokončení toho poslední příběhu, začátek dokončení toho hlavního úkolu, který spustí tu sekvenci, že budou tady po Skyrimu lítat dráčci a chrlit oheň a znáte to, otravovat obyvatelstvo. Dobře, jak říkám, hraju to na legendární a ještě chvilku chci to dotáhnout do 20. Level 20, ano, slyšíte mi moc dobře, level 20. A poté, až to dohraju do 20, tak si teprve vydám na lov draku, to bych už měl na to být připraven, jak mentálně, tady já, jako tady mluvčí hráč, ale hlavně zkušenost má a i výbavou, abych vůbec měl šanci. Člověk si to musí jako rozvrhnout. Ano. Slyšíte dobře. Taťka medvěd. Dvakrát větší z nás. Ale to je zajímavý, jak ten medvěd, odkud to ví, odkud to pálí. Wow! To je prostě taková... Říkám, že by zvířátka měla být úplně tupá, ale až tak chytrá. Jo, vidíte. Najde mě, ale za mnou neskočí. Já se tady vylečím. U toho medvěda utíkám z důvodu prostého, protože medvěd přenáší nemoci a hlavně je strašně silný. Tak dáme plameny, dáme blesky. Blesky mu moc neuberou, blesky jsou velice účinné proti kouzelníkům, protože jim při zásahu ubírá ještě docela dost many. Nevím, kde je pan medvídek. Teď určitě bude vědět o mě dřív než já o něm. A máme tady vlky. A pana medvídka máme tady. A? Zatraceně, tak mi málem zabil už. To je strašně silná obluda, ten medvěd. Mohl bych zkusit dát takhle, trpasičí štít. On již z nami vyskočí, vidíte. A vidíte, jste na... A právě postihla nějaká ta... Jo, už vím, proč jsem chtěl jít vlastně z toho... do hlavního města tady, bouřlivých hávů, protože dám magii, stávající účinky. A snížení výdrže o 25 bodů, tak to v mém případě je hodně nebezpečné. Fakt mi to začíná štvát trošku ta obtížnost, ale to je prostě výzva. To je pod starým RPGčkům.
Zastavil jsem útok. Dobře. Tekken se dá bojovat, ale strašně je to složitý. Ten medvěd je dobře zpracovaný. To se mi líbí. Těžká zbroj se zvýšila. Já skočím dolů a vylečím se. Takem vlastně boj úplně poprvý, mohli jste si všimnout. Jeskyní medvěd, protože on většinou útočí jenom mohutnýma takovýma útokama. Naštěstí. Pro mě tedy. A dobře se s ním docákem vykrývá, i když mě... A je hlavně to blbec, takže za mnou někde skočí, tak já mám možnost utéct. Teď se rozběhne a podle mého názoru, ne, nerozběhne, no tak já můžu říct, ne, a vidíte, vezmu si to a hned na mě běží. Vidíte. On útočí jenom takhle, vidíte, jak ubírá málo. Ustoupím. Dám inventář, dám lektvary. Léčení, výdrž. Jednou obu. Ustoupím pomalu. Hele, mamuti! To jsou krásná zvířata. A zatrcení, vidíte. Nevykryl jsem jednu ránu a přizabil mě. Tak já skočím dolů. Za mnou nemůže. Vydám léčení. Doufám, že se vám tenhle souboj pěkně líbíme, jo? Tak a pojď, medvídku. Už jsem připravený. Na tebe. Véčko. Trpasící sekírka a štít. Naštěstí, že kombinuju těžké brnění a magii plus tohle. Plus šerm nebo jednoruční boj, štít. Si skočí. A jak byl předvídatelný. Vidím, vůbec neubírám nic. Tak se rozmách a nic. A fakt je pěkně udělaný ten medvěd, se mi líbí. Skáče. To je souboj, vidíte? A tu máš! Tu máš štítem do hlavy medvěda. To nevím, jestli by to už pravý medvěd vůbec vydržel. Ty oči jak má úplně žinoucí. To je tak vyhýbání... Ty kráso! Počkej, nikdo na něj zautočil. A ješkovi oči, to jsem vůbec... Někdo útočí ještě a ne... A... Bleskem a nevím, kdo to je. Já si to radši uložím. To je zajímavé, viděl jsi ten blesk a to se nebyl já. Vidím tady dvě červené, no v tom, na radaru dvě. Dva na přátelé. Už mám. Ale trčí jazyk. Aha, je to mák. A útočí i na mě, skvělé. A zabil mě. Je to normální? Obnova se zvyšuje, za chvilku si budu zase 17. level. Tak jo, orský luk. Jeskyní medvěd. Babka, jo. Hej, dej mi pokoj, ty vole, vidíte to? Ona po ním, tady prostě vidíte inteligenci všech zvířat a všeho. Jo, trošku jsem se vymlouval, že jsem... Teď obr ještě na mě se může zautočit, skvělý. Jak mi doběh. Já si nemůžu zútočit. Taky krásný souboj. To byl, vidíte. Pojď.
Ty kráso! Haha! Medvěd mi sežral! No, snažil jsem se. Kvéčko! Dáme bles. Ty kráso, má docela fakt damage. Jsem docela zrůstající úplně všeho. A teď babka na něj zaútočí, to je hustý. A to je pěkně brní to trpaslič. Ahaha, zvyšuje se, ahaha. On je strašně rychlej. A mu to vůbec neubližuje. Vůbec. Ještě si zařvi. Jsi tam zasek nebo co? Asi jo. A pak je pěkně medvěd udělaný. Babka ostřeluje. Naklikáš, že jste vlastně nehraje na XP, body, to se mi líbí. Co se dělá ze mě? Co to je za ptákárnu, že všichni na mě útočí? O. Čumte na to! Mamu tady útočí, babka útočí. Zítře se brat R. No, přijde obr a je vyřešeno. Ty krása. Tak na ní kouká. Jsem zabilý. Zítře se brat vše. Počkat. Se brat vše. R. Ahoj, já nechci tě ublížit. Uf, naštěstí se měším. Oni vůbec jsou milovní, tyhle, když dokud ti nenapadnem. Je, nebo jeho mazlíčky, tedy mamuty, a ty jsou krásný, já se zkusím k tím přiblížit, abyste je viděli. To je skvělá atmosféra úplně těch mamutů, můžete se na ně kouknout. Vidíte úplně na ten nádherný zvíře. A je trošku, o, já tady básním o tom, jak jste nádherný a vy jste to musíte takem... Ty klijek mají ozdobený už asi. Klid. On je tady úplně daleko. A je po vlkovi. Umři. Tak tebe vezmu štítem, pojď. A i ten vlk vydrží hodně. Ty kráso! Můj mohutný útok ho zabil, wow. Erko, zlato má u sebe, to je pěkné. Takže jsem viděl nějaký ten les, ano, tady, takový ten lesíček. Tam můžou být nějaké zácné bylinky, bohužel nejsem alchymista, tady prostě všechno se nedá dělat. Ne. To není. Wow, co to je? Černomlžní háj, jo, tady byla ta babka, která nenávidí muže a všechno živé, to jsou hustý tady. On tady spinkala tady. Péra v hranice. Prohledáme sůd, plast medu. Mrtvoli zvířátek. Kos, hlavy kos, no prostě skvělé. Lepka, paroží, no, ta ženská měla opravdu vkus. Hele, bednička je tady, vlčí hlava, napíchnutá, no. Myslím, že umožní zablokovat štítu o 10 větší poškození, tak to beru. Ečko. Hned si ho nasadím, myslím, že s touhle ženskou by měl každý psycholog problémy, docela velký. Aha, a stejně jsem ti porazil, no to je dobrá, umr ti porazil, ale já jsem přispěl tvojí smrtí. Aha, tak jo, kam se vydáme? Jako bych zase musel vyhledat nějakou svatyni nebo město, abych se vylečil. Já si kouknu do inventáře, nádu, jestli mám lektvar, který mi to dokáže zbavit mého utrpení, tedy nákazy. Ne, nic. Vidíte tady zvířátka. Termální prameny, to se musí nechat, že Skyrim je opravdu udělený jako srdcově. Ať
Ať si říká, co chce, já taky říkám, že se mi zdá Skyrim strašně prázdnej. Víc lidí bych tady čekal, plnější města, trošku lepší města, ale přírodou jste, takovou hru jsem nehrál. Jestli jo, jestli myslíte, že jo, tak mějte určitě vědět. Aspoň, že už to funguje. Já si pamatuju, když ještě draci lítali pospátku, ale co, no tak každý jsem buď ne, a tohle hra je obrovská sandbox. To je vlastně otevřený svět, hele, tady máme nějakou pevnost před wow, to vypadá pěkně. Liška! Tady dokonce důl, to jsou dvě možnosti, buď to je klasický důl, budou v tom jen buď Flende, a imperální bastardi, tak jo. Uložit. Jsem zvědavý, jestli je dám. Taky nedám, to je jasný. Oni jsou tak, to je všechno tak úplně silný. Zatraceně. To je neskutečně, jak je všechno silný. Hej, já nechci být na střelnici, tak já utoču. A už jsou fakt hodně silný, pánové dámy. Blesk. Koukej si, kolik vydržej, já to je jenom císařský voják. A mi nejenom jeden zásah a jsem polom. Oberou mi tak 20-30%. Fakt že jo. Hardcore. A to se mi líbí, hej. No jasně, že skončím jako mrtvala, už to vidím. Au, teď jdou po mě tím mečem. Tady, schovám se za strom. Fakt jsem zvědavej. Počkat, tady štít. Sekera, očkat, ne. Pravá, jasně, konečně. Naštěstí nemají štít. Brání se. Ty kráso! Mohl bych zkusit tohle léčení rychle. Nevíde mi to, ty cože? On se teleportoval! Jak se skočil z té skály, no to nepo. To je pěkně na prd. Tak se omlouvám za takovou menší pauzičku, ale určitě jste nic nepoznali. Tak já teď pokračuju, jak vidíte. U těchto tří císařských vojáků, že se mi ani nedokázali jednoho zabít. A to si představte, že tak drak je takový. Takových deset takových těch malých hnusných panduláčků, těch císařských nebo bouřlivých hávů. Ej hle. Tak to vypadá. A jinak tomu nebude. Tak proto musím mít až 20. úroveň, než se vydám na draka. Tedy doufám, že to bude nějak tak dobře. Přibližně jsem to tak spočítal. No. A přiloším, aby se vám to víc lépe hrálo, nebo mně se to lépe hrálo a na vás se koukal, to můžu snížit o jednu obtížnost dolů nahoru. Nahoru, ne na legendární a velmi obtížná, nic takovýho, ale o to opravdu se mi nechce. Tak to byl takový návrh mezi hrádky. Ale myslím, že ne. Co tady máme? Tady jsme objevili kámen Antrocha. Co to je? Vezmi pohltí část poškozen kouzlami, větší zásobany, ale obnovu si pomůžu. Nechci, dík, zrušit. Tu máš, haha. Fajere. No, přede mnou nějaká pevnost. Teď uvidíme, se buď je oblíbená, ale obydlená, buď tvory přátelskými, či nepřátelskými. Ale jak je ve Skyrimu zvykem, tak to bylo nějaký noskladi, který budou chtít tam rozbít hlavu, sebrat peníze, upíři, nebo bůh ví, co tam bude. A
a při... A... Možná hláska, no. Já věřím, že to budou bandité. Jo? Je to bandita. Co děláš? Ano. Tak dáme léčení, je to bandita. Já jsem, myslel jsem to dobře. Ej. A, jsem tady zasek. Lidé jsou taky tupá zvířátka. Tak vezmu tak ten štík. Cože? Jeden šíp? Co znamená, že to musí být vůdce banditu nebo nějaký special bandita. Wow. Jednou ránou že mi dal šípem? Wow, to koukám. Já jsem si to měl uložit. No jo, já jsem... Oni vlastně... Není to tak, že ty... No jo, oni se mnou levelujou přece, no jo. Já jsem si uvědomil, že Skyrim vlastně, nebo celá série Elder Scrolls je od toho, čím vy taky postupujete na novou úroveň, tak potvoráci taky, nebo potvory, pardon, potvoráci, to je slovo se zaklínačem, to je špatná fráze, nebo špatné použité slovíčko. Vlastně všechny příšery postupují podle mého názoru s vámi na, na úroveň, nebo ne? Já myslím, že jo, tady máme vlky. Tady máš vlku. Tady máš. Tu máš! Wahoo! Tak jo, tak si dáme vyléčení. Pěkná anomečka. Tak už dva vlky porazím. To jsem ale silák. Vidíte děti. Já to uložím. Tak jo, tak jdem na ty hajzlíky. Pak se s vámi rozloučím. Ale myslím, že to asi bude boj ještě na příští let's play. Vypadá to tak. Jeden šíp, jeden šíp a jsem mrtvý. No, jako ve skutečnosti. No, tak jo, tak. Ukážeme, jak jsi silnej. Pan Ork. Hmm, tak to je hodně silný. Wow. Bandita z možné hlásky. To nějaký special bych řekl. Nějaký určitě úkol se na ně bude navázat, až na tyhle hrabějáky, až je vyhladím. Hej. Oni mají větší dosah zbraně než já. Tak jo. To já jsem měl legraci s ním a to ani nehlo. Vidíte? Ty krásu. A to je že s podvodem, že je dávám. Jako, kdyby šel jako na férovku, kdyby to nešlo, tak jsem zničený. Jo, fakt, ukážeš, pravý boj. Ej! Po mě už někdo střílí. Docela dost dobře. Vítá kolem to mé hlavy. Ani jednou zásah. A docházejí mi ty šípy. To je ale zlá věc. A ten tak uložím. Především v příštím let's play vám ukážu tuhle bitvu. Co to je? Nějaká jazbecké hrozny. Z toho se sežá víno. Ty krása. On by šlo po jednom, možná bych zkusil.
To jsou oba dva orky, orci. Je tady. Fakt mi stáhneš z kůže, opravdu, to bys si udělal. Aron. Ne. Není pohled. Ej! Jsem úplně spadnu dolů, pojď sem! Pojď sem ke mně. Ty kráso, to je dobrý. To už ork není, to je člověk. Tak jeden zásah a jsem mrtvej. To, ten šíp v té hlavě, wow! Tak já utíkám, to nemá cenu tady. Netrefil. Ty vole, trefil. Ne, oni zabijou pejska! Ne! Ne! Jajzlové! Já jsem se tak toho psa trefil asi. Tak už nic. Ty vole, to je k smíchu tohle, já jsem... Čum na mě ještě blbej orku, to já. Jak já nesnáším orky. Přímě. To je horší plevel než už elfové. Žbloník. Do vody? Fakt já nenávidím orky, to je strašná verbež. Jo. To je asi od té doby, co jsem hrál Warhammer Mark of Chaos. Nemám rád orky. Tupá zvířata. Hele, tady máme důl nějaký. Wow, on právě běží za mnou. Pomůžete mi někdo? No konečně. To když si to zabije stráž, tak potěš pámu. Tady! Tak bude průser, jestli zabije tu stráž. To on vydrží hodně. Ano, bude 17. level! Koukej si, kolik vydrží rán? To je normální! Viděli jste to? To je skvělý. A už je mrtvej. Tak tady máme blesk. Oh! Netrefil, netrefil. Tak to je hustý to. Já se modlit nebudu k něčemu, kde já ti uteču. Kde je starší? Jeden, to byl jediný strážník! Tak to je průser. To jak jsou rychlí! Ale blbý oba dva orci, až to bolí. Jeden a vidět, že to je neskutečné množství vydržel jako. Jsem jako životě nevěděl, že to je někdo schopen tolik vydržet. Tak jo, kašlu na vás. Viděli jste to, při chvilku tam stál jako opařený, jako že na mě nemohl dostáhnout a najednou z toho jako vyskočil. A když jsem si chtěl vzít luk jako, co si děláš ze mě jako legraci? Tak zkusíme do hlavy tomu zvířeti se zubama. Dobře. Vidíte, mu to neubližuje.
Do kolena dostaneš. A to se mi líbí. To se mi líbí, takovej boj. Starobyl norský šíp, už po něm stříjem, on vydrží neskutečné množství úderů. Oj, zabil slepici! Co, páni vorci, na mě už neumíte, viď? A, aby jsem se nepřepočítal. Aha, tady jsem. On vydrží jak, jako kdyby byly ty nějaký jako bosové. Chcípni! Řekl jsem chcípni, ty vorku, hnusný zvíře! Tady máš poslední, dobře ti tak. A jde tvůj kamarádíček, já si to uložím pro jistotu. No, jako do něj jsem mlátil tak dlouho a ono nic. Dobře. Jednou ránou, jednou, viděli jste to, jedinou a měl jsem plno. A mám přes 200 HP. Úroveň další. Aha, toto nemůžu zavřít, teď nevím si do 170 zdraví, dobře, já to mám do zdraví, potvrdit do... Viděli jste to. No to asi není slabá mrtvola. Má vyvolání, tak nic. Bleskama na tebe se žehnu, bohové, dejte mi moc! Bohové mi propůjčili moc, kterou ty nemáš! Dobře ti tak. Ty vole, na teď docela, jak je zraněný, docela ty blesky mu hodně oblíbí. Léčení. Výdrž, výdrž. Aha, tak já nemám už na ty, na manu. Kuk. Nemám prostě manu. Jak tam mnou nemám. Ty úbohý slabochu, já jsem slabý, já vím, ale vím, které mám přednosti. Haha, ty, které ty nemáš. Netrefil, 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 netrefil. A taky ne, tak se ti směju. Jsem tu. Ty krása. Ty slabochu, jak mi lidi nepomáhají. Mizím odsuď. Ta koza. Haha, jak koza na něj útočila. Dobře, slíknu tě do Nahaja. Jsi to měl, ho? Teď něco tak rychle zkusím, to byl hustý boj ke konci. Tak to přepíšu takhle. Inventář si vezmu, dám zbraně. Takhle. Dám uložit jen tak, něco chci jenom opravdu zkusit rychle. Jestli to pomáhá, ne? Co se děje? Mám mě asi zabít už. Nic, chtěl jsem jenom zkusit, jestli když člověk bude, když to jenom blokuje tím štítem, má tu možnost, tak nic, bohužel. Tam dám inventář, čekám také dovednosti, máme nějaký bodíček určitě. Do obou ručních zbraní, škoda, že ty body si nedají prostě vrátit na zpátek, bylo by to super. Mistr očarování, to je jasný, že ho chcem. Těžká zbroj, krytí, to je jasný, obou ruční boj. A ne boj, ale obouruční boj, ano. Hej, chci obouruční boj. Ty kráso, to je nemožný. Ano, větší zranění, postoj šampiono, méně výdrž.
otevřené rány, oběti krvácejí. Těžká útok s dlouhým mečem, šanci ničivý, moc nikoho, má šanci vtěknout. Kritický výpad a rozmáh kuchní, moc nejako. Vyčistí cestu a poslední bude ochrana. Skvělý, no tak nic. Tak nic, tak s vám tady rozloučím, doufám, že se vám tenhle let's play a komentované video líbilo, myslím, že jo, bylo to super. Tak jo, tak někdy příště na viděnou naslyšenou a doufám, že se vám to líbilo a doufám, že se tady sejde u tohoto let's play 9 až 10 lajků. Tak někdy na viděnou naslyšenou, ahoj!